Milé přítelkyně, milí přátelé, tohle video je součást seriálu Knihy jsou naši živí poslové. A proč ho natáčíme? Tady poblíž letohrádku královny Anny, protože to je stavba v italském renesančním stylu, která je zhruba jenom o málo mladší, tedy zhruba tak stará jako text této knížky, jako původní italský text. Jedná se o Machiavelliho Vladaře. Ony existují starší překlady, dřívější překlady, z nichž jeden, o kterém vím, je literárně zaměřený, čili snaží se vystihnout češtinou, italštinu toho období přechodu od renesance k baroku. Druhý je akademicky zaměřený a ten zase se vyznačuje spoustou odboček, vysvětlivek. Já jsem se snažil o překlad, který bude průzračně srozumitelný dnešnímu čtenáři a u kterého čtenář nebude muset myslet na jiné okolnosti, než na to, co ta kniha tvrdí. A co ta kniha tvrdí, ona je známá tím, že je podezřívána z nemorálnosti, z toho, že radí mocným, jak křivými, podvodnými způsoby dosáhnout a udržet si moc. Ale ono je možné ji číst i obráceně. Je možné ji číst tak, že Machiavelli, který byl republikán, a který dokonce, když se pak ve Florencii vrátila k moci šlechta medičejští, tak byl vězněn a dokonce byl mučen za svoji činnost, že tedy Machiavelli vyzdvihuje na světlo praktiky, které u mocných vidíme, a které aspoň většina jejich takových, které odsuzujeme. Já jsem se při tom překládání jsem se spoustu věcí dozvěděl i okolních, samozřejmě ne jenom přímo z toho textu, a některé z nich jsem se snažil vtělit do krátkého doslovu, který jsem k té knize přidal. No a my tu knihu budeme vítat na světě ve čtvrtek 25. ledna 2024, což je zhruba v době po více než 500 letech od jejího vzniku. A velmi rádi při tom vítání zodpovíme na všemožné všetečné otázky, které těch, kteří tam přijdou, a zodpovím na ně zdaleka ne jenom já, ale taky pan profesor Petr Drulák, význačná postava bádání českého o mezinárodních vztazích, a nejenom bádání, ale také praxe, protože on je bývalý náměstek ministra zahraničí. Takže v té knize je možné najít mnoho paradoxů, stejně jako v životě Niccolò Machiavelliho, a o těchto paradoxech si s chutí povíme toho 25. ledna v 17:30, a to v kavárně Art and Café, která je na příkopech v pasáži České národní banky. Prosím, přijďte všichni, kteří se občas zamýšlíte nad úlohou moci v dnešním světě, protože ta kniha sice vychází z reálií Florencie a dalších městských států Itálie 16. století, ale lidé
se dodnes nezměnili. Ti špatní ani ti dobří. Moc rád vás uvítám a velmi rád vám povím, co jsem se všechno při překládání Machiavelliho Vladaře dozvěděl. Těším se na vás. Mějte se hezky a nashledanou.